Dobré ráno všem. Vítám vás na dnešním setkání, na dnešní bohoslužbě. A na začátek bychom společně zaspívali píseň z kancionálu číslo 306. Píseň číslo 306. Přečtu z Jozue 24. kapitoly 13. až 15. verš a potom se budeme modlit, takže můžeme povstat i ke čtení. Proto tedy ctěte Hospodina a služte mu oddaně a věrně. Odvrhněte bohy, kterým sloužili vaši otcové za řekou Eufrat a v Egyptě, a služte Hospodinu. Pokud se vám ale nelíbí sloužit Hospodinu, vyberte si dnes, komu budete sloužit, ať už bohům, kterým sloužili vaši otcové za řekou, anebo bohům Emorejců, v jejich zemi bydlíte. Já a můj dům však budeme sloužit Hospodinu. Tak ti děkujeme, Bože, za dnešní den. Děkujeme i za tvou trpělivost s námi, za lásku, milost, odpuštění, za dobrodiní, které smíme přijímat. Děkujeme, Hospodine, náš nebeský Otče, chceme se každý den rozhodovat pro tebe a sloužit tobě. Amen. Můžeme se posadit a budeme zpívat další píseň z kancionálu číslo 19.
Ráda bych dnes přivítala mezi námi bratra faráře z Javorníka, Marka Kačkoše, a poprosím ho, kdyby se trošku představil, a poprosím i děti, které tady jsou, zrovna bude mít slovíčko, tak aby si děti sedly dopředu, a děkujeme za slovíčko. Děti můžou ještě zůstat sedět a teďka je čas na společné chvály.
Děti můžou jít do besídky. A já přečtu z Lukáše známý text o Zacheovi a budu číst z Parabible. Je to Lukáš 19, 1. až 10. verš. Exekutor Zdeněk. Ježíš dorazil do Kladna a šel si prohlédnout místní pamětihodnosti. V tom městě žil chlapík jménem Zdeněk, hlavní exekutor a sponzor vládní strany. Toužil poznat Ježíše a spatřit ho na vlastní oči, ale neměl šanci. V ulicích se totiž mezitím srotily davy a Zdeněk byl hrozný introvert. Běžel tedy napřed do svého úřadu na náměstí. Vyběhl do 2. patra, otevřel okno a vyhlížel Ježíše, schovaný za fikusem. Když Ježíš procházel kolem exekutorského úřadu, podíval se nahoru a zavolal: Zdeňku, pojď rychle dolů, dneska budu večeřet u tebe. Seběhl tedy na ulici a celý šťastný si Ježíše odváděl domů. Všichni, kdo to viděli, se ale začali rozčilovat. Cože, on se kamarádí s tím korupčníkem? Zdeněk se zastavil. Pane, poslouchej, polovinu svých příjmů dávám na charitu a když někomu něco zabavím neprávem, zaplatím na pokutách 4násobek. Dneska se všechny tvoje pokuty ruší, usmál se Ježíš. I exekutoři přece patří do boží rodiny. Přišel jsem najít a zachránit všechny ztracené případy. A teď bych dala slovo bratru faráři. Já budu číst ještě jiný známý příběh o bohatém mladíkovi, tak jak to zapsal evangelista Marek v 10. kapitole, verše 17 až 22. Když se vydával na cestu, přiběhl k němu nějaký člověk a poklekl před ním a ptal se ho: Mistře dobrý, co mám dělat, abych měl podíl na věčném životě? Ježíš mu řekl: Proč mi říkáš dobrý? Nikdo není dobrý, jedině Bůh. Přikázání znáš, nezabiješ, nezcizoložíš, nebudeš krást, nevydáš křivé svědectví, nebudeš podvádět, cti svého otce i svou matku. On mu na to řekl: Mistře, to všecko jsem dodržoval od svého mládí. Ježíš na něj s láskou pohleděl a řekl: Jedno ti schází. Jdi, prodej všecko, co máš, rozdej chudým a budeš mít poklad v nebi. Pak přijď a následuj mě. On po těch slovech zvěsil hlavu a smuten odešel, neboť měl mnoho majetku. Tolik je slov z písma svatého a jedna úvodní otázka. Můžu kázat slovensky nebo raději česky? Slovensky? Ďakujem. Takže, milé sestry a milí bratia v Pánu Ježišovi Kristovi, áno, v slovenčine mi je to také ľúbivejšie. Chcem sa k vám prihovoriť na základe známeho alebo známych príbehov, pretože to, čo je v tých príbehoch spoločné, je, že v centre stojí stretnutie s Ježišom. Stretnutie s Ježišom je vlastne to, čo náš život nejakým spôsobom mení, posúva. Stretnutie s Ježišom je to, čo ja vnímam, že je v cirkvi to najdôležitejšie.
Kvôli čomu prichádzame na toto miesto? Aby sme sa stretli s Ježišom v rôznych podobách. V jeho slove, chvále, v spoločenstve, v blízkosti. Skrátka, potrebujeme sa v živote stretnúť s Ježišom. Máme pred sebou príbeh bohatého mládenca a ten príbeh ale v Markovom evanjeliu začína tým, že nejaký človek pribehol k Ježišovi. Nejaký človek. To až Matúš, ktorý píše po Markovi evanjelium, tak tam dopíše, že to bol mladý človek. A Lukáš, ktorý píše po nich, tak tam dopíše, že to bol jeden z predstavených, jeden z významných ľudí vtedajšieho židovstva. Ale Marek napíše nejaký človek. Nejaký človek pribehol k Ježišovi. A to nejaký znamená, že do tej postavy sa môžeme vložiť my sami. V tej postave sa my sami môžeme a máme vidieť. Pretože ten nejaký človek je obrazom človeka, ktorý niečo hľadá. Obrazom človeka, ktorý to stretnutie s Ježišom veľmi potrebuje. Pretože je to človek, ktorý hľadá spásu. Prichádza sa pýtať po večnom živote. Čo máme robiť, aby som mal podiel na večnom živote? Vďaka Bohu za ľudí, ktorí prichádzajú s túžbou po večnom živote. Vďaka Bohu za ľudí, ktorí hľadajú spásu. Keď by nachádzali Ježiša i v našich spoločenstvách. Hľadá spásu, i keď z nášho pohľadu je tak trochu zdezorientovaný. Nevie, jak to uchopiť. Nevie, jak s tou otázkou spásy pracovať. Pýta sa majster, dobrý, čo máme robiť? A Ježiš mu povie, čo sa pýtaš po dobrom? Jeden je dobrý, Boh. Ježiš vyrozumie, že on hľadá niečo dobré. On hľadá niečo, čo jeho život môže zmeniť. A dá mu odpoveď. Ak hľadáš niečo dobré, musíš hľadať Boha. Ak hľadáš niečo dobré, ak hľadáš odpustenie, ak hľadáš pokoj, ak hľadáš to, jak sa máš vyrovnať so svojím životom, musíš hľadať Boha. Kalvin o tejto otázke kedysi povedal, že koľko slov, toľko chýb. Pretože keď to počuje takéto reformované ucho, tak sa zastaví. Máme niečo my robiť pre našu spásu? Veď to predsa urobil Pán Ježiš. Dá sa to nejakým spôsobom získať, nadobudnúť? Ježiš povie nie. Jeden je dobrý Boh. Ak hľadáš spásu, musíš sa stretnúť s Bohom. A prečo tu Ježiš poukazuje na prikázania? Poznáš prikázania, vymenuje ich a ten mladík sa pochváli. To všetko som zachovával od svojej mladosti. Ono to šlo. Podľa nejakých židovských predstav to šlo dodržiavať zákon. Ale prečo sa to Ježiš pýta? Je toto cesta? Ježiš sa to pýta práve preto, lebo chce ukázať, toto cesta nie je. Keď sa úprimne postavíš voči Božiemu zákonu, tak čo môžeš poznať a pochopiť? Jedinú vec. To nejde. Môžeš vymenovať, ja neviem koľko z tých 10. A dať si fajfku a povedať, to zvládam. Ale nájdeš jedno, v ktorom zlyhaš. A Božie slovo hovorí, ak si zlyhal v jednom, porušil si celý zákon. Ježiš kladie pred nás tie prikázania, v podstate Pavol to povie ako zrkadlo, aby si sa tam pozrel do toho, aby si zistil a pochopil jednu vec. To nejde. Ty musíš hľadať Boha.
Ak ľudia prichádzajú a hľadajú spásu, tak potrebujú počuť túto odpoveď. Musíš sa stretnúť s Bohom. S Bohom Ježišovi Kristovi. Vidieť ťa túžim. Spievali sme v jednej z chvál. Ale v tom nejakom človeku, ak je tu o ňom napísané, tiež vidíme človeka, ktorý hľadá životné uplatnenie. Hľadá naplnenie života. On prichádza za Ježišom a chce vedieť, čo môže robiť, čo viac môže robiť. My sa nakoniec dozvedáme, že on robí strašne veľa. On má nádherný prehľad o náboženskom dianí, o náboženskom živote. On vie, jak to všetko funguje. Ale stále má pocit, že treba ešte niečo viac. To je úžasné, ak máte medzi sebou ľudí, ktorí prichádzajú do spoločenstva, stretnúť sa s Ježišom, lebo pochopili, že treba robiť niečo viac. Možno si nájdu nejaké uplatnenie v neziskovom sektore, v charite, v organizovaní nejakých podujatí, čohokoľvek. Je to úžasné. Ak chceš niečo viac a chceš robiť niečo, čo ťa môže v živote naplňať, to je skvelá cesta. To je skvelý životný plán. A tu do toho vstúpi Ježiš. A on povie, tak dobre, ak chceš robiť ešte viac, a chceš robiť niečo, čo ťa naozaj naplní, tak Ježiš povie, vysloví ten nárok, tak choď, predaj, čo máš, rozdaj chudobným a poď a následuj ma. A chceš robiť niečo viac. Toto je odpoveď. Rozdaj, čo máš. A do toho rozdaj, čo máš, treba vsunúť všetko. Rozdaj, čo si v živote poznal. Rozdaj svoje skúsenosti. Rozdaj svoje svedectvá. Rozdaj to, v čom si sa stretol ty so živým Bohom, s jeho mocou. Rozdaj to. Pusť to ďalej. Ono to funguje ako v ekonomike. Predstavte si, že všetci v Českej republike budeme strašne bohatí. Budeme mať na účte, kde sa to ťažko počíta ešte s tými eurami a korunami, desiatky miliónov, aby to bola už skutočná suma. Desiatky miliónov. Ale každý si povie, ale ja si to chcem udržať pre seba. Nebudem míňať, nebudem investovať. Každý si kúpi iba 5 rožkov, mlieko a to je tak všetko. Čo sa stane? Celý systém sa zrúti. Ekonomika padne. A vy tam budete mať desiatky bezcenných miliónov na účte. Budete bohatí chudáci. A toto funguje v duchovnom živote. Ježiš preto hovorí, ak chceš niečo viac a chceš, aby to prinieslo nejakú prosperitu, tak to pusť. A keď to pustíš, keď to dáš do obehu, tak to začne niečo produkovať. To je Ježišova odpoveď pre človeka, ktorý hľadá životné naplnenie. Pre človeka, ktorý cíti vo svojom vnútri taký ten úžasný nepokoj. Dobre, robím toto, robím tamto, ale viem, že to chce ešte niečo viac. Premýšľaj nad sebou. Ježiš tými slovami chce povedať, ty si dosť vzácny a dosť bohatý na to, že máš čo posunúť. Máš čo odovzdať. Len urob to. A keď to urobí každý z nás, tak to Božie kráľovstvo začne rásť. To je zákon ekonomiky.
Ty si kapitál. Ty si hodnota. Pust to ďalej. Ale v tom nejakom človeku, ktorý prichádza za Ježišom, tiež vidíme niekoho, kto hľadá pomoc v existenciálnej núdzi. Jedine evanjelista Marek to opíše takto, stretnutie Ježiša s tým človekom, že poklekl před ním a ptal se ho. Poklekl. Padol na kolena. A viete, čo je zaujímavé? Že tento nejaký človek sa dostáva do jednej rady s Jairom, ktorému umiera jediná dcéra. So ženou, ktorá trpí nevyliečiteľnou chorobou už 12 rokov. S tým posadnutým v Gadare, ktorý má tú légiu démonov, ktorý je poviazaný mnohými a mnohými závislosťami a prichádza a padne pred Ježišom na kolena. A to isté robí tento mladík. My rozumieme, že keď ti umiera dcéra, my rozumieme, že keď máš nevyliečiteľnú chorobu, my rozumieme tomu, keď si poviazaný závislosťami, že jednoducho prídeš a padáš pred Ježišom na kolena, pretože nemáš východisko. Ale čo chýba tomuto mužovi? Vieme, že je bohatý, vieme, že je ambiciózny, vieme, že je úspešný, schopný, má čo ponúknuť. To je akoby človek z dnešnej doby. My máme okolo seba plno schopných, úžasných, bohatých, zabezpečených ľudí s neviditeľnou bolesťou. Nemusia mať diagnózu, nemusia mať vážnu stratu či úmrtie v rodine a predsa sa ocitajú v existenciálnej núdzi. Tá otázka, čo máme robiť, je zvolanie z núdze, je zvolanie z úzkosti, zvolanie človeka, ktorý má obrovské trápenie, ktoré nedokáže uniesť sám. Poznáte to? Možno sami, možno zo života niekoho okolo vás. Bolesti, ktoré nevidieť. Niekedy sú to tie najťažšie bolesti. Tie najbolestnejšie bolesti. Čo máme robiť? Je možno zúfale zvolanie mnohých ľudí okolo nás. A je úžasným šťastím, keď sa uprostred toho človek môže stretnúť s Ježišom. Pretože Ježiš mu dá odpoveď. Poď za mnou. A v tej odpovedi sa skrýva výzva. Nepôjde to hneď. Malomocného očistí, hneď to vidieť. Mŕtvého skriesi, hneď to vidieť. Ale uzdraviť dušu. Uzdraviť neviditeľné bolesti. To chce čas. Poď za mnou. To, čo ty potrebuješ, je istota, že máš za kým ísť. Že máš niekoho, komu na tebe záleží. Že máš niekoho, kto ťa povedie, aj keď to bude ťažké a ešte ťažšie. A Ježiš povie, tak poď za mnou. V tom nejakom človeku vidíme tieto a možno iné prípady. Ľudí, ktorí sa potrebujú stretnúť s Ježišom. Ho potrebujú počuť. Ak hľadáš spásu, tak sa musíš stretnúť so živým Bohom. Len on je spása. Žiadny tvoj výkon nestačí. Pretože tí, ktorí hľadajú nejaké naplnenie, zmysluplnosť života, potrebujú počuť, tak konečne to pusť, čo máš.
a budeš vidieť, že svet okolo teba sa začne meniť. Ľudia, ktorí majú neviditeľné bolesti, existenciálnu núdzu, potrebujú nájsť v Ježišovi tú istotu. Poď za mnou. A pôjde to. A napriek tomu všetkému sa ten príbeh vlastne končí smutne. Odišiel smutný. Preto som chcel, aby sme čítali príbeh o Zacheovi, pretože ten je opačný príbeh. Zacheus odchádza šťastný, nadšený a Ježiša si vedie do svojho domu. A v čom je ten rozdiel medzi nimi? V tom, ako k Ježišovi prichádzajú. Ten nejaký človek, treba ten bohatý mládenec, prichádza a má jasnú otázku. Čo máme robiť, aby som mal večný život? Má tu otázku, čo máme robiť. A niekedy my k tej otázke v kresťanských spoločenstvách sklzávame. Nedávno ma pozvali do Evangelickej cirkvi na Slovensku na mládežnickú konferenciu s touto témou. Čo máme robiť? Keď už som poznal Ježiša, čo máme robiť? A boli tam také body. Žiť v spoločenstve, modliť sa, hľadať si nejakú službu. Presne to robíme. A ľudia potom odchádzajú smutní. V čom je rozdiel? Ten Zacheus nakoniec urobí nespočetne viac, jak ten mladík. Polovičku majetku rozdávam, ak som niekoho oklamal, vraciam štvornásobne. Nespočetne viac. Ale na začiatku prichádza nie s otázkou, ale s túžbou vidieť Ježiša. Chyťme to za tento koniec. Život našej viery. Chceme vidieť Ježiša. A Boh nám otvorí srdce pre mnohé veci, ktoré môžeme robiť. Boh nám otvorí srdce, aby sme našli pokoj v jeho odpustení a prijatí. Boh nám otvorí srdce, aby sa nám uzdravovala duša z tých neviditeľných bolestí a trápení. Len objavme v sebe tú túžbu. Zapáľme v sebe ten plameň. Chcíme vidieť Ježiša. Vidieť ťa túžim. Amen. Teraz budeme mať modlitebnú chvíľku, ktorú ja ukončím modlitbou. Milostivý Bože, my ti děkujeme za to, že se smíme s tebou potkávat. Potkáváme tě v tvým odpuštění, v tvé lásce, v tvým přijetí. Děkujeme, že se smíme potkávat s tebou, který naplňuješ naše životy, aby měli svůj smysl, svoji váhu. Děkujeme, že se potkáváme s tebou v tvém porozumění, v
v tvé blízkosti, kterou potřebujeme, když potřebujeme vést, povzbudit i nést na rukou. Děkujeme, že ty jsi takový Bůh a že takového Boha smíme přinášet i tomuto světu, i lidem kolem nás. A modlíme se, aby i ti, na které myslíme, ti, kteří možná hledají pokoj, ti, kteří hledají uzdravení neviditelných bolestí, aby se mohli potkat s tebou. A aby jsme my jim k tomu setkání byli nápomocní. Pane, děkujeme, že ty jsi ještě pořád blízko, že ty jsi pořád s námi. A tak my jako tvoje děti k tobě ještě společně takto voláme. Otče náš, který v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království, i moc, i sláva, na věky. Amen. Tak děkujeme bratrovi za vyřízení Božího slova. Teď je prostor pro vás, kdo máte nějaké svědectví, oznámení, chcete se s něčím sdílet, tak můžete. Pojďte. My jsme na začátku června tady měli vlastně společnou víkendovku i s mládežemi i z Jihomoravského kraje. Přijeli 2 mládeže z Brna a 1 mládež z Letovic. Bylo nás kolem 35, takže to byla docela velká akce. A já jsem vám chtěla hlavně poděkovat všem, kteří jste nám něco napekli nebo nám pomohli nebo připravili pomazánky, protože to bylo opravdu potřeba a děkuji moc i všem, co nám pomohli v kuchyni, hlavně i Liči, která nám připravila oběd. Myslím si, že to bylo super, že se to všechno povedlo. Můžete vidět nějaké fotky, jak jsme se měli. V pátek jsme vlastně hráli takovou jako úvodní hru, kdy jsme se mohli trošku i poznat a jsem říkala, že to byly to první mládeže, kdy proběhly celou budovu křížem krážem hned na začátku, že ta hra byla taková docela výživná. A pak jsme šli vlastně v sobotu na výlet, šli jsme do Milotic a myslím, že ten výlet byl fakt skvělý, že to byl super čas. Po cestě jsme se mohli různě jako střídat ve skupinkách a povídat si, takže jsme se hodně mohli jako seznámit a bylo to takové nenásilné, což pro naši mládež bylo dobré. Takže tady můžete vidět společnou fotku už v Miloticích a tam jsme měli vlastně i jako duchovní zamyšlení a pak jsme se vlastně vraceli cestou jako nazpátek na takový pozdní oběd. Takže bylo horko, přišli jsme spálení, to jste mohli vidět někteří v neděli. A pak vlastně ještě než odjížděli v tu sobotu odpoledne, tak tady ještě hráli hry a strašně se jim tady líbilo. A za všechno moc děkovali, byli hrozně vděční a líbila se jim i celá modlitebna, tak jsme nad tím občas žasli, co se jim tady líbí, co my přemýšlíme, že se rekonstruujeme. Takže to bylo takové obohacující z obou stran, takže to jsem vám chtěla říct. A pak mám ještě jedno oznámení, protože se blíží prázdniny, tak se s tím pojí i letní chvály, které byly vlastně minulý rok. Myslím si, že byly úspěšné, že to bylo skvělé, takže bych vás chtěla všechny povzbudit, abyste se toho nebáli, abyste se přidali, aby jsme mohli společně ty neděle nějak zaplnit. Zase bude asi nějaká tabulka, to bychom poslali a že bychom se tam mohli napsat, protože spousta z nás tady o prázdninách nebude, jsou různé akce,
takže bychom to mohli nějak zase společně zvládnout. Myslím si, že to bylo skvělé, že nás to hrozně obohatilo, takže budou letní chvály. Teď předám slovo Honzovi, oznámení. Kdo by měl zájem o denní čtení, úvahy nad hesly Jednoty bratrské na rok 2027, tak se zapište prosím na papír v malém sále nejpozději do neděle 5. července. Kdo se ještě nepodepsal Ole Čmelíkové na blahopřání k 60. narozeninám a chtěl by, tak stále je možnost. Blahopřání je rovněž v malém sále. Drazí otcové našeho sboru i Javornického, při příležitosti Dne otců vám chceme poděkovat za vaši lásku, trpělivost, věrnost, příklad víry a každodenní péči, kterou věnujete svým rodinám i celému společenství. Vaše modlitby, trpělivost a služba jsou pro nás všechny požehnáním. Přejeme vám pevné zdraví, moudrost a mnoho radostných chvil se svými blízkými. Ať vás Pán provází ve vašem otcovství i v každém dni, který vám dává. Chtěla bych poprosit, kdybyste mohl předat pozdravy od našeho sboru tam, kde budete. Ještě? Děkujeme. A na závěr zaspíváme společnou píseň 455, při které proběhne sbírka, a potom bych poprosila ještě chválící skupinku o 2 písně.
vím, že zachránil má. Já vím, že očistil má. Já verím, já verím. On v nás porazil strach, zlo v nás změnil na prach. Já verím, já verím. Ježíš je vítěz, tak pojď a chválu mu vzdaj. Ježíš žije v nás, žije v nás. Ježíš žije v nás, žije v nás. Dost bylo pádou, zobe zbraň a pojď, tak zaútočme chválou a pojďme tancovat. Ježíš žije v nás, žije v nás. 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 Požehnání s vámi zůstává. Požehnání s vámi zůstává. Na vašich cestách všechny vás chrání. Podebírá síly. Na
Povstaňme. Slovo na cestu života zaznívá z listu Filipským z 3. kapitoly. Ale cokoliv by bylo ziskem, to jsem pro Krista odepsal jako ztrátu. A vůbec všecko pokládám za ztrátu, neboť to, že jsem poznal Ježíše, svého Pána, je mi nade všecko. Pro něho jsem všecko ostatní odepsal a pokládám to za nic, abych získal Krista a nalezen byl v něm nikoli z vlastní spravedlnosti, která je ze zákona, ale s tou, která je z víry v Krista. Spravedlností z Boha, založenou na víře. Přijmime požehnání. Ať ti Hospodin žehná a chrání tě. Ať Hospodin nad tebou rozjasní svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem.